Dnes se podíváme na to, jak si sami jednoduše opravit motorovou pilu, která nestartuje, nebo nastartuje a potom chcípá, anebo se dusí. Video je vhodné pro všechny značky pil, protože i když jsou mezi pilami nějaké rozdíly, princip opravy zůstává všude stejný. Toto video na opravu pily jsem se rozhodl rozdělit na dva díly, protože by bylo příliš dlouhé a mnoho lidí by nebavilo. Takže v této první části vám jen rychle řeknu vše o poruchách, co mohou na pile vzniknout a co budete potřebovat za nářadí k opravě. No a ve druhém díle videa bude později vše do detailu rozebráno a předvedeno. Tady mám můj 11 let starou pilu McCulloch Mc418XT s motorem 46 kubiků a 1,2 kW, která stála 5000 Kč a celá léta mi jede bez problému. Motor má sice slabší výkon, jen 1,6 koně, což není příliš, ale na občasné řezání to úplně stačí. Motorové pily mají dvoutaktní motory. To pro nás znamená hlavně to, že musíme přidávat olej do benzínu, protože to je jediný způsob, jak se může celý motor mazat. Většinou je poměr olej-benzín 1:40 nebo 1:50, ale zjistěte si to raději přesně ve vašem návodu. Závady, které mohou na pile nastat, budeme vždy řešit v pořadí od té nejjednodušší opravy až po ty složitější, aby jsme nalezli co nejjednodušším způsobem příčinu závady. Většina poruch totiž souvisí se základní údržbou stroje. Jako první a nejjednodušší oprava, v případě, že se vám pila po nějaké delší době, kdy jste ji nepoužívali, dusí, chcípá nebo nejde nastartovat, je vylít starý benzín a nalít nový a přimíchat čerstvý olej. To je zásadní věc, která se podceňuje. Ale protože jsou benzínu biosložky a navíc přidaný olej pro dvoutaktní motory, tak benzín velmi rychle degraduje a některé stroje jsou na to dost citlivé. Další krok je demontáž a vyčištění zapalovací svíčky. Měnit byste ji měli podle intervalu manuálu a naběhaných motohodin, ale řekněme přibližně jednou za 4 roky. Svíčka vydrží i mnohem déle a stojí jen asi 70 Kč. Svíčku vymontujeme. Moje svíčka je dost černá, ale často se mi ve spěchu stane, že přimíchám do benzínu příliš oleje, což je špatně a to mi nejspíš způsobuje začernění svíčky. Takže svíčku očistíme a vrátíme zpět. Pokud to nepomůže a svíčka je teda starší než ty 4 roky, kupte novou, i když vám třeba háže jiskru, může už být opotřebovaná a házet tu jiskru špatně. Další v pořadě je vyčistit vzduchový filtr. Vymontujte filtr ven, zde je filtr molitanový, u jiných strojů může být i papírový. Vyklepejte z něj prach a pořádně vyfoukejte kompresorem. Molitanový filtr je nejlepší umýt v teplé jarové vodě, aby se pořádně odmastil, ale potom ho nechte oschnout. Nesmíte ho vrátit do pily vlhký. Pokud je filtr poškozený nebo hodně starý, třeba přes 4 roky, kupte raději nový. Další na řadě je palivový filtr, který je zavěšený na hadičce v nádrži. Takže si ho vylovíme ven. A pak stáhneme hadičku. Filtr by se neměl čistit žádným tlakem, ale rovnou vyměnit za nový. Toto jsme si řekli byla základní údržba, teď se dostáváme k trochu složitějším poruchám. Další porucha bývá často ucpaný nebo zanesený karburátor. Proto je potřeba odmontovat karburátor a vyčistit ho, což může být trošku problém, protože abyste karburátor opravdu pořádně vyčistili a mělo to nějaký smysl, musíte ho úplně rozdělat. A to i včetně obou jehel, nebo někdo tomu říká možná i trysky, ale jsou to jehly, kterými se nastavuje bohatost směsi, která jde do motoru. A právě s těmito jehlami je problém. Většina karburátorů neumožňuje vymontovat jehly běžným šrobovákem. Potřebujete na to speciální šrobovák a je asi 6 druhů takových šrobováků. Zde je můžete vidět. Já mám na mém karburátoru tento šrobovák, který se jmenuje Splined. Takový šrobovák si můžete předem koupit. Jeden šrobovák stojí na internetu kolem 150 Kč plus přepravné. Celá sada šrobováků vyjde asi na 400. Karburátor se čistí prostříkáváním, nejlépe odmašťovačem na brzdy ve spreji, ale je velmi důležité, aby byl karburátor úplně rozdělaný, nebo si v něm tlakem něco poškodíte. Další problém s těmi jehlami v karburátoru je, že když je vyšroubujete, tak si celý motor rozladíte, takže je potřeba být maximálně opatrný a dodržovat přesně předepsaný postup, abyste to zvládli. Postup vám ukážu v druhém díle tohoto videa. Další poruchou můžou být stářím stvrdlé nebo děravé membrány v karburátoru, které už nemohou plnit svůj účel. Stačí koupit na internetu sadu membrán pro váš karburátor. Celá sada vyjde kolem 90 Kč, já jednou kupoval v kamenné prodejně a vyšli mě tam na 400, což je nesmyslně moc, takže pozor na to.
Dále může být poškozené papírové těsnění mezi karburátorem a motorem. V tomto místě musí být absolutní těsnost, jinak by tudy motor mohl přisávat falešný vzduch a to by vedlo ke špatné nebo žádné funkci motoru. Ještě bych tomu řekl, že neoriginální karburátor stojí k většině těch obyčejných pil asi do 500, takže je otázka, zda se nevyplatí rovnou koupit celý karburátor, než kupovat nějaký ten speciální šrobováček na jehlu a potom třeba i nové těsnění nebo membrány. No ale já se snažím vždy nejdřív oživit stroj s jeho původními díly, takže je to na vašem rozhodnutí. Další závada může být v tom, že vám svíčka neháže jiskru. Takže znovu vymontujte svíčku ven, když ji máte vyndanou, tak ji připojte do fajfky a druhý konec svíčky, kde jsou kontakty, opřete o motor. Musí to být kov na kov, aby mohl procházet proud. Ale pozor, abyste si nezmáčkli mezeru mezi kontakty na svíčce. Potom zapněte spínač pro spuštění motoru a začněte tahat za startovací šňůru. Mezi kontakty svíčky musí házet jiskry. Pokud jiskry neháže, tak je buď špatná svíčka, nebo je špatná některá část elektroinstalace. Mohou to být proklepané a vyskratované dráty, vadná cívka nebo poškozený drát mezi cívkou a svíčkou. Spínač motoru je ve skutečnosti pouze vypínač cívky, takže v něm by být problém neměl. Jedině, že by byl úplně zničený a drátky v něm by byly trvale propojené. Kdyby tam byl totiž pouze špatný kontakt, tak by motor nešel naopak vypnout. Když je spínač v poloze start, tak jsou drátky od cívky rozepnuté. A když ho přesunu do pozice stop, tak spínač sepne a spojí červený drát plus, který jde od cívky, s černým drátem minus, který je připojený na kostru stroje. Je tedy nutné zkontrolovat hlavně vedení elektroinstalace, to jsou dráty, protože pokud by byl někde poškozený červený drát od cívky a dotýkal se kostry pily, nebo byl někde propojený s černým záporným drátem, tak by byla funkce cívky vyrušená a nemohla by tedy házet svíčka jiskru. Případně můžete ještě zkontrolovat, jestli je cívka dotažená a drží pevně na svém místě. Potom vše složte a znovu ověřte, jestli svíčka háže jiskru. Jakmile opravíte závadu a začne svíčka jiskřit, složíte vše dohromady a nastartujete. Může se také stát, že bude prasklá některá z palivových hadiček. Potom by se nedostávalo do karburátoru palivo, takže v takovém případě musíte hadičku vyměnit. Pokud naleznete při rozebírání něco ulomeného, tak vše vyměňte, případně můžete zkusit zalepit dvousložkovým epoxidovým lepidlem odolným vyšším teplotám, nebo se podívejte na video na mém kanálu, jak po domácku jednoduše opravit nebo svařit plasty. To byly nejčastější poruchy, které se na motoru pily vyskytují. Jejich oprava není příliš složitá, ale hlavně u karburátoru musí být člověk pečlivý. Mně se vždy osvědčilo při rozdělávání jakékoliv stroje vše fotit na mobil, aby si potom při montáži mohl kontrolovat, jak to bylo původně. V příštím videu se podíváme na veškeré úkony, o kterých jsem dnes mluvil, dopodrobna a potom také na další zajímavé stroje a vylepšováky. A to už je pro dnes vše.